profíka nedělá karta. Já vždycky říkám, že je lepší, když se lidi diví, že člověk profík není, než když se diví, že profík je. Já samozřejmě bych rád šel do profi, ale určitě to není něco, co prostě jakoby vyloženě potřebuji k životu. Jo. Pro mě jde o ten životní styl, o to se připravovat, furt se zlepšovat, furt se posouvat. Tím, že člověk je v profi, tím se pro něj de facto nic nemění.